Dobrý den, dnes se podíváme na zajímavá místa blízko východní části Brna. Projedeme Šlapanice a potom se podíváme na místa, které jsou spojená s bitvou tří císařů. Takže vyrážíme. Naše první zastávka, jsme u hřbitova ve Šlapanicích. A za chvilku se dovíte, co je na tomhle hřbitově zajímavého. Tady se nacházíme na hřbitově ve Šlapanicích. Je to trošku smutné místo a stojíme u hrobu naší milované popelky Libušky Šafránkové. Jak vidíte, je tady spousta dárečků od lidí, kteří milovali. Libuška je tady proto, protože se tady narodila, chodila tady do školy a je tady pochována se svým tatínkem a s maminkou. Tady se nacházíme asi kilometr severně od Šlapanic na kopci Žurán. No a ten vstoupil do dějin tím, že právě zde měl císař Napoleon své velitelské polní stanoviště. A já, abych to trošičku odlehčila, tady toto válečné místo, tak řeknu, že za mých mladých let, což je teda poměrně dávno, to byl kopeček lásky. Mladí motorizovaní lidé, bylo jich málo, sem chodili za úplně jinými věcmi. Čau. Nacházíme se ve Slavkově a snažíme se tady zaparkovat, je teda neděle kolem poledne, takže nikde nejsou žádný volný místa, kde jsou nějaké rezervace nebo prostě invalidi nebo jsou narvaný hromady aut, takže hledáme místa, snad se nám podaří něco najít. Podařilo se nám zaparkovat u synagogy, tady je. A tam bude asi zavřeno, ale jako aspoň jsem rád, že se nám podařilo zaparkovat. No, jedeme dvouma autama, takže vždycky jsme našli třeba jenom jedno místo a byl problém. Tadyhle jsou napsaný památce 124 židovských občanů Slavkova a okolí obětí holokaustu 1939 až 1945. Samozřejmě zavřené. Jako synagoga to sice bylo vystavený, ale teď je to bývalá synagoga a ve skutečnosti je to teď smuteční obřadní síň. Jsme v restauraci Wings hotelu Napoleon ve Slavkově a mají tady delikátní burger, teda aspoň tak vypadá, tak doufám, že se nemýlím. A tady máme burger, tady se někdo zprasí, asi teda ochutnám. Je to výborný a tady máme chicken wings a já nemám nic a budu dojídat zbytky. Už to úspěšně zvládá.
Tady je to pomalejší. Máme za sebou restauraci. Jídlo dobrý, velký porce. Ceny klasika, vysoký. 200 korun bez přílohy za jídlo a podobné ceny. Takže každopádně ve výsledku jsme spokojení, takže můžu doporučit. Slavkov má velkou zahradu, ale bohužel dneska fakt máme smůlu. Zase je tam nějaký koncert nebo něco podobného, nějaký velký koncert. A celá zahrada je zavřená, nemůžeme se dostat ani jakoby na bok, je to celý soukromý. Takže to možná souvisí s tím, proč tady nebylo žádný místo pro parkování. Takže bohužel nikdo si užil hudbu, ale my si prostě parčík neužijeme. Každopádně, kdybyste měli tu možnost určitě a bylo to otevřené, určitě se do parku běžte podívat. Teď se blížíme ke golfovému hřišti, kde tam vzadu je vyhlídková věž, ale myslím si, že vzhledem k tomu bordelu, jaký tady je, tak bych se klidně vsadil, že nás do té věže nikdo nepustí. Takže asi je to zavřený, ale můžeme se jít podívat aspoň k tomu, což je super, jenom musíme dávat pozor, aby nás někdo netrefil míčkem. Tak uvidíme, jestli přežijeme. A tady máme golfové hřiště. Dělal ho nějaký významný světový golfový architekt. Ale my těžko dokážeme docenit kvality tohohle hřiště. My hrajeme tak maximálně minigolf. Takže se podíváme, jestli je to otevřený. No, vypadá to bledě. Bohužel je zavřeno. Ale tak se podíváme aspoň něco, je tady hezký výhled. Takže sice jsme se nedostali do zámeckého parku, ale taky jsme se nedostali ani na věž, ale každopádně zase můžeme říct, že golfové hřiště je super, je tady hodně lidí, kteří jsou bohatí nebo šlechta, nebo si na nich chtějí hrát. Každopádně je to tady fakt hezký. Právě se nacházíme u památníku obětem světových válek. Aniky, schválně, řekni mě, který památník patří první světové válce a který druhý a proč? Podívej se nahoru. No. Vidíš tam nějaký zářez? Jeden. Aha, a u toho druhého? Dva. Takže přesně tak to je. Jak to zatím vypadá? Je to dobrý? Takový unavený den, když to Náročný, že? Pač máme spoustu problémů na cestě. Tam mám uzavírka. Silnic, zámku, parku, tak to jako nevychází úplně podle našich představ, ale sukrádna je otevřená zvíšená. Takže dobrý. Máme za sebou cukrárnu u Tří císařů, je tady naprostý chaos, hromady lidí čekali na uvolnění místa. Je to možná proto, že teda ten koncert tady má britský zpěvák Sting, takže
To město je naprosto zarvaný lidma. Právě jsme u dětského hřiště ve Třichovicích. Je to jediné místo v České republice, kde se nachází i dvojpatrový londýnský autobus. A nachází se tady i londýnská budka, ze které si můžeme zkusit zatelefonovat také. Podrž. Držím. A já něco řeknu. Čau, jak se máš? Vy jste to asi neslyšeli, ale opravdu se tou trubkou dá dotelefonovat až tamhle na druhou stranu. Přijeli jsme k mohyle Míru, která je už blízko Slavkova. Mohyla Míru byla postavená jako památka všech mrtvých v bitvě u Slavkova, kterou vyhrál Napoleon. Tak já vás poprosím vizitku mohyly a žurání. Uh-huh. A mohyla žurání. Památce rakouských, ruských a francouzských vojínů padlých v bitvě u Slavkova 2. prosince 1805. Teď vám ukážu jednu velkou, velkou bolest dnešní doby, kdy se historie dávno minulá, kdy žili lidé, kteří už dávno nežijou, tak se promítá do skutečnosti. Protože tady, při téhle bitvě, bojovaly tři armády. Armáda francouzská, armáda rakouská a armáda ruská. Bojovali tam lidi, kteří nemají naprosto nic společný s dnešním režimem, s dnešní válkou na Ukrajině, s ničím. A přesto byla sundaná ruská válka, ruská vlajka. Ty u mohyly Míru se rozloučíme, končí tady náš výlet, blíží se večer. Moc vám děkuju, pokud se vám tohle video líbilo, určitě dejte like. Pokud chcete vidět podobné další výlety, tak určitě dejte odběr a mějte se pěkně. Zatím čau.